Další červenou dostal Dominik Kostka po faulu na Dumbiu zápase Mladá Boleslav Liberec. To byla velká divočina, tenhle ten zápas, ve kterém Liberec vedl 2-0, nakonec skončil 2-2, přestože Boleslav hrála v oslabení dlouhou dobu. A Daniel Vokoun, nováček mezi prvoligovými rozhodčími, po intervenci VARu zase přeskoumal zákrok a udělil Kostkovi červenou. A tady se zeptám, no. Nevím proč. Nevím proč. Proč vůbec došlo k té intervenci? Že no, to bylo na žlutou správně, jo? No já bych vůbec červenou nedával teda v tom. No, Vláďo. Zajímavý moment. Byl tam úmysl? To vypadalo, že prostě chce došlápnout. Já si myslím, že jak si dával tu nohu do strany, tak si chtěl jako tím vybudovat takový respekt, takový, že tam dává tu nohu a nečekal, že tam bude tak. Tohle to je surová hra, asi, tohle je surová hra, takže jako bohužel to asi červená je pro toho hráče. Já bych jí dal taky. Já bych jí, protože to muselo hodně bolet. Ale nemyslím si, že to bylo umyslný od toho hráče, nevím. Těžký. Tak těžký. Radko je velký tvrdák, že jo? Těžký. Ten by možná ani nepískal, ne? Mně se ty soubě líbily. Jako mně dobrý, no. 2 minuty a pak se to zpátky. Jak jsem stal za manťákem. Ale já prostě si myslím, že si jako kryl trošku ten balon, že tam chtěl dát, jako šel tam agresivně do toho a nečekal možná, že tam bude tak rychle tou nohou ten hráč toho Liberce a proto mu tam také šlápnul. Ale potom bohužel, když to vidím z toho videa, že mu také šlápne na ten kotník, bez balonu, balon měl úplně někde jinde, tak to bohužel jako co jiného. Hodně to vyprovokovalo i Marka Matějovského, který byl stažen trenérem Markem Kuličem o poločase ze hry kvůli přehnaným emocím. Jo, trenér viděl na Matějovském, že ho tam nemůže nechat, že by to nedopadlo dobře. Taky to míváš při zápase, že máš tak rudo před očima. Občas se mi to stává, ano. Ale... A jak to koriguješ, co s tím děláš? Nekoriguju. Já si někoho najdu, jako. Ale... A i... Toho doříča nevemu. No. A i někoho jako nevinnýho, jo? A, tak má jiný dres, taky by ne. Má puk na druhé straně. Ale jo, tady to jsou těžké situace, no, když vidíte nějakého spoluhráče, který skončí na zemi, nebo který ho musí potom stáhnout z té hry. Je to vždycky takhle emotivní a v tom hokeji, tím, že je to fyzická hra, tak přece jenom tam je dalších těch 20 kluků, který mají stejný pocit a který to jedou oplatit do toho spoluhráče, takže je to trošku jinak vyřešený u nás, no, ale snažím se to rozdechávat taky, čím jsem starší, tím mi to jde víc, ale občas to nejde, no. Jak pracuje s emocemi Bára? Jako je to jiný než před pár lety třeba ve vašem případě, nebo působíte stejně z hlediska emocí? Tak uvnitř je to stejný, já nevím, jak je to na povrch. Já se na svoje zápasy nekoukám. Ne, takže to je ani zpětně, nikdy, jo? Moc ne, já se na sebe nerada dívám. To je tady, my všichni, to je jenom Pavel se tady pořád sleduje. A sluší ti to, Pavle? Já opravdu přemýšlím, že se sem budu chodit. To je za útokem. Jako. Ale myslím, že to máme všichni jako společný, že každý se jako nerad kouká na sebe sám, ještě horší je se poslouchat sám. A další věc je, že nerad vidíš svoje chyby. Jako. Jo? Ty bys se směl koukat. Promiň. Ne, to je dobrý. To je... A ty se koukáš, ty seš profík, podle mě ty se učíš, seš lepší a lepší. Já se koukám, jednou za půl roku se na tenhle pořad podívám vždycky. No, ale co tomu říkáš, tomu řešení Marka Kuliče z pohledu trenéra, že vidí toho svého hráče, že tak běsní v kabině. No, to je první věc. Při vší úctě k Márovi Matějovskému je těžký hrát, já nevím, kdy byla ta červená, já myslím, že to bylo někde kolem 35. Super, tak to je kolem 20. přesně. takže jako hrát jako další poločas v 10 není úplně sranda, i když Marek je běžecky stejně furt dobrý. Samozřejmě v 10 už toho prostoru musíš oběhat víc a měl v nohách poločas za stavu 0-2 už to bylo, takže jako těžký. Evidentně se to ukázalo jako skvělý krok a ušetřil si Marka pro další zápas, protože samozřejmě tě to štve, čím seš starší, tak tě to štve víc, že to mužstvo nevyhrává, tím víc, že si dostal pro tebe neoprávněnou červenou kartu a evidentně super tah od Kuldy. No.
Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.